trošku tak, že ste mladí všichni, ešte tak dlouho nemôžete pamatovať, ale ja si s vami zaspomínam na svá školní léta. Kdyže chodil do školy, učil, že se litery. Jedna, dvě, tři, čtyři, to sú pěkné litery. Kdyže chodil do školy, učil, že chce litery. Jedna, dvě, tři, čtyři, to sú pěkné litery. Jedna, dvě, tři, čtyři, to sú pěkné litery. Do školy už nechodzím, litery se neučím, za to u muziky my tancujím děvuchy. Za to u muziky my tancujím děvuchy. Mówię pewnie jeszcze słowackie i polskie, tak. Szczeciński już chyba pierwszy wyznaczył. Ale dziewczyny to nie było. Ale Szczeciński chyba pierwszy. Aby všetci zazdávať.
zapłacać. Kościelce kalani ligają.
Hey, hop!
konici, hop, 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 hej! Kulturní soubor Slezan z Českého Těšína, který působí v Domu dětí a mládeže v Českém Těšně. Tímto číslem ukončil svoje dnešní vystoupení tady na Vychylovce. Bude to někde na internetu? Jo? Sebe nemám vůbec nic dojím, jenom moc. Já přijdu?
za zdroji. Počkajte mi, Berbuňka, soma, ja vám povím, co sa nevezám.